Takže ahoj přátelé, já vás vítám po strašně dlouhý době u dalšího dílu z Eurotruck Simulatoru dvojky a jinak československý zakázky. Jak jste si mohli všimnout, my se chystáme do Kopřivnice, jsme teďko v Ostravě. Jdu se podívat, zajímalo mě, co tý v Kopřivnici tam bude. To jsem nezačal moc dobře. Že bych to vystřihnul. Uvidíme potom. Tak, zajímalo mě, co v té Kopřivnici tam bude. Za zakázku, jestli povezeme nějaký kamion. Nebo... Ale každopádně, už jsem dlouho nehrál Eurotrucky, takže jsem se docela i na to těšil. Takže uvidíme i potom na vaše ohlasy. Kopřivnice, jsme tu. O, mám to trošku rozbitý. Táč. Když jsem ho před chvílí dával opravovat, ale vyjížděl jsem z dílny a napravil to mě autobus. Prava nic moc, holo, ona tady stála, no jo, slovenská strela. Bude si to byla slovenská strela teda. Tak, objevili jsme Kopřivnicu. Tak se podíváme ještě jednou. Naozaj pěkné. Takže se pojedeme podívat tamhle. Doleva. A autobus. Nechci další ránu od autobusu. Už stačilo. No, podívej se, co děláš. Věď mi tam to, víš, že jo? Idiote jeden. To je ani možný. Dneska nějaký zakletý ta hra. V každém případě teda to mám aktualizovaný tu hru, nějakou další verzi, 1.2.6 nebo tak nějak. To se mi tam ukázalo. Říkám, dlouho jsem to nehrál, takže věřím tomu, že tam bude spousta aktualizací, nebo co jsem si všimnul teda, když nabourá do mě nějaký auto, začne couvat. To nevím, jestli předtím bylo. Myslím, že se tam trefím, jako no, to úplně nevím, jako teda. Počkej. Musím si dát také zvenku, že to bych asi fakt nedal. Tak, a my tam enter. Asi tam zakázky. Ale do Vídně úplně jsem nechtěl, no. To je přesně to, co nechci. Já chci dělat jenom vnitrostátní zakázky, pokud to půjde. Pokud vím, tak tady bohužel v Kopřivnici žádný jiný středisko na ty zakázky není. No nic, každopádně jsme se podívali teda do Kopřivnice a my se vrátíme asi teda zpátky do Ostravy. Budu muset nějak zacouvat. Takže se to povede. Tady nenaberu nějaký osobáky. No, já se vám teda asi zase přihlásím, až budu v Ostravě. Takže bavím to za chviličku. Tady je stopka. Zastavíme. Když nejde, tak jedem. Tam pěkně. Pěkně se tam klepe ta řadící páka. Tam asi napravil někde, tak motor jsem neopravoval, ten tam měl asi poškození 9%, takže šlo zbytečně to opravovat. Nic, já udělám teda střih a zase uvidíme až v Ostravě. Takže my jsme v Ostravě, pojďme se podívat na nějakou prýma zakázku, doufejme, že to bude nějaká vnitrostátní. Jasně, agenturu, super. Teďko nevím, jestli tady doleva, zkusíme to. Tak, zhamtem to. A jdem. Nyní se rozkoukaj. Už tam budem.
Jak se mi to seká, sakra. A tak ty nejedeš. Dobrý. Takže, co máme tady? Tak, rychlý zakázky. Nevím teda, jestli Dvůr Králové už jsme dělali, myslím, že ne. Můžeme podívat. Ta světa. Dvůr Králové jsme nedělali. Takže vezmeme Dvůr Králové. Mám tady nejblíž. Já jsem myslel, že teda jsme vzali Slovensko, nějaký kdyby bylo. Žel zatím tam nám nic nenaskočilo, takže uvidíme, vezmeme tady tu zakázku toho Dvora Králové a uvidíme, co nás potká za dobrodružství. Tak, játrovka. Vezmeme játrovku, no hod. Možná, že kdybych se podíval v jiných těch firmách, že by tam nějaká zakázka byla, třeba na Slovensko, nebo se do nějaký jiný části Čech a Moravy. Pojď mi, jo. To nebylo dobrý, teďko mi ještě navíc tady spadlo světlo. Tak, máme zapojeno. Tak, můžeme vyrazit. Dáme si tam asi spíš dvojku. Tak doufám, že tady nebude žádný problém s tím výjížděním. Že to nás tady nikdo nenaše. Nestačím tou kamerou točit. Ou. Tak, my jedeme rovně. Aspoň doufám teda. Ta 80 mi jedeme v pohodě. Zúžení. Jsme ve správném pruhu, taky pohodička. Ou, se nějak rozhoupalo. Jo, a tady až konec Ostravy, jo. Páne, jo. Soudruzi inženýři z ocelnic. Tady vytáhli tu značku až na dálnici povolu. Pardon. Tak se mi odevírá pusa. To 110. A nevím proč teda, když tam je maximální rychlost 110, proč my tady máme 80. A s tím něco asi neuděláme. Se prdíš s tou skální. A řekl bych, že asi po té aktualizaci zase ta umělá inteligence jakoby je lepší, reaguje líp na prostředí, na rozestupy mezi autama a podobně, protože co si pamatuju, tak takhle úplně perfektně nejezdili po té dálnici. A tady je docela provoz kolem té Ostravy teď, takže to úplně super, teda. To trošku reálnější zase, no. Chlup. Tak si šoupnem, dobrý. Ale já bych potřeboval. No, tak dobrý, tak tam nepojedu, no. Tady jsem akorát teďko vyblokoval tady toho, co jel za mnou. Když teda ten volant pěkně hází tady. Radárek, pěkně, pěkně pomalinku. Musím platit další pokutu. Dneska už jsem jednu zaplatil. Tak, pak si budeme muset určitě dát odpočinek. Protože už nám tam ta posta začíná modrat. Za chvíli bude unavený řidič. Do toho Hradce bychom to mohli dát. Že tam by to problém být neměl, ale pak až budeme dělat další zakázku, tak určitě tam budeme muset dát ten odpočinek. A jinak i tadyhle ta část mapy vypadá, že
je pěkně propracovaná, že jsou tady občas takovýhle detaily, jako třeba ten vysílač a podobně. Ale v té kopřivnici teda na mě to překvapilo, ten vlak před tou Tatrovkou. Vyhráli si chlapci s tím, vyhráli. Za to jim samozřejmě patří velké díky, že si tuhle mapu můžu zahrát, že se můžu projet takhle po vlastech českých a slovenských. Tak, tady se jdem, trošku přibrzdíme. Tak. Olomouc. Takže bychom se zastavili v Olomouci. Na Olomoucky. Tak, přibrzdíme hodně. Protože jelikož nýbrž tudíž, protože tady vůbec nevidím teda přes 30, no, ale tak doufejme, že druhým výjezdem, což je zde, to tady je provoz, ty vado. Tak si jdem si do pomalejšího pruhu. Super, ať nás můžou předjíždět. Sokra. No a my valíme dál, kolik nám zbývá, 2 hodiny 55 minut, 181 km. Tak to bychom mohli za chviličku dát. Potom uvidíme, kolik nám dají, protože trošičku jsem to někde asi odřel. Teďko se nechci dívat na tu statistiku toho poškození, protože nechci, abych zase někde naboural. Dám naftu. No, naftu musím natankovat, sakra. Jsem si nevšiml vůbec. Tak na to šlápnem. Tak, služení. Super, jsme tam. Tady bude zase samá zatáčka, koukám. Není moc dobrý, tu játrovku někde vysypu do škarpy. Slunečnice. Nic jste neviděli, nic jste neslyšeli. O, brzdíme. No, každopádně od té doby, co já točím jenom tadyhle z Československa, československý zakázky, tak jsem si zatím moc peněz nevydělal teda. Většina toho, co vydělá ten Hynek S, co pro mě jezdí, tak to jde na půjčku. Samozřejmě i něco z toho, co vydělám já, protože on nevydělává tolik, co já. A zbytek jde do oprav, takže je vidět, že opravdu ty, co jezdí s kamionama mimo Čechy, Československo, nebo Česko, tak jezdí hlavně za tím účelem, že dostávají samozřejmě víc peněz, že jo, protože tady to vychází úplně stejně i tady ve hře, že pokud jezdíte prostě jenom vnitrostátní zakázky, tak prostě si nevyděláte. Jako ještě benzínka. Na benzínku určitě zajedeme. O, ona je z druhé strany, ale sakra. No nic, no, tak to tady musíme zkroutit hod. Já se nic dělat. Je, nechci zpátečku. Trošku přehnám. Tady také zlomíme.
vychází to super. Tak, cipnu motor. A to. Tak, asi budeme valit. Budeme mít zachylit mu. Doufám, že to stihneme dovíst a pak bychom mohli dát ten odpočinek. Protože ta postava opravdu tam modrá pomalu. Tak to musíme rychle dopravit. Teď dostaneme nějaký bonus za splnění, rychlý splnění zakázky. Samozřejmě, že musíme dobře zaparkovat, aby jsme dostali nějaký XP body. Ale to je blbec. A oni si předjíždí tady do ty zatáčky, ty hovado. My teda jedeme trošku rychleji, než bychom měli. Přejezd. Tak se zvedejte. Nechci zastavovat. Tak zase trnci. Není úplně rovnej ten přejezd. Sluníčko zapadá za vysokou horu. To se předjíždíš, jo? Jsi dobrý Tatar. Takovýhle jsou plný silnice. Tak samozřejmě udělá člověk vždycky samozřejmě nějakou chybu během jízdy, ale zase nejsem takovej dobytek, že bych předjížděl takhle třeba dopravo točují zatáčky, protože nikdy nevíte, co vám tam může vyjet. I když si myslíte, že ten úsek dobře znáte, už jsem viděl spoustu takovejhle, který si tady to přesně říkali a pak skončili někde ve škarpě nebo na stromě. Tak tady bude někde značka, tady. Zpomalíme. No, já budu muset rozsvítit světla. Takže už pomalu za chvíli nic neuvidím. Ježi, zase semafory. Proč vždycky, když přejdu k semaforům, tak tam svítí červená. V jiném směru. Tak už se přepni. Vždycky až když zastavím, ne, tak to tam padne. To bych se z toho pokakal. 58 km. Tak to už snad nějak dáme. A zase můžete psát samozřejmě dolů do komentářů, jaký město zase dál. Kam se zase posuneme dál na té mapě. Já se pokusím, pokud by to bylo třeba vždycky na druhé straně samozřejmě mapy, pokusím se tam přesunout, koukat dneska na ty zakázky. Tak to bylo, myslím, že z Ostravy. Ne, ze Třince vlastně, jak jsme skončili v tom Třinci. Tak já jsem se potom přesunul do Ostravy, ale v Třinci... Tak tam byla zakázka do Košic. Takže kdybych vzal tu, tak možná by to vyšlo líp, ale už máme zase tady tu zakázku, tak už ji dojedem. Tak se můžeme vždycky sokra vesím. No, teď tam nabourám vzadu někoho. Tak to je bomba, protože... Jsem si to nějak špatně vypočítal tady. No, ty mi tam ještě věď. Ježišmarja, co to tady je? Boga jego. Už nějak nemůže. Podředíme. Palíme dál. Už nás bývá jenom nějakých 31 km.
pak ještě zaparkovat a máme další misi za sebou jako profesionální řidiči. A další videa z farmingu samozřejmě se připravujou, ale teďko říkám, jsem hodně dlouho nehrál Eurotruck, těšil jsem se na to, jsem dlouho nehrál Eurotrucky, takže super, objevili jsme naše město, máme další silnice objevený. Jak jsem říkal, nehrál jsem strašně dlouho Eurotrucky, měl jsem na to chuť si zahrát, natočit nějaký nový videjko, protože u někoho to úspěch má, u někoho bohužel ne, nebo menší, ale jak už jsem říkal, nechci ten kanál zakládat čistě jenom na farmingu, protože i ten počas se omrzí a ty videa už nejsou potom takový, jako byly třeba na začátku. To platí samozřejmě i u Eurotrucku a u všech her prakticky. Já nevím, všim, jestli tady máme přednost, ne, ale myslím, že ne. Že by byla přednost zprava. Ale dneska fakt jezdím jak dobytek, ale. Tak tady nic nejde. Tak druhý výjezd je náš. A hnedka tady doprava. Zajímavá cesta. Tak, tady doprava. A jsme tu z výletu. Tak, kam to tam zaparkujeme? To se tady samozřejmě, no jo. Něco podobného, tady už jsme něco podobného takového dělali. No nic, tak jsme nedostali body za parkování, ale každopádně jsme se posunuli na úroveň 13. A základní hodnota je 74 km, 44 tisíc, no, aspoň nějaký penízky jsou zase. A máme zase nějaký počinek do příští sezóny, do další jízdy. Takže já vám tímto děkuji za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, samozřejmě dejte like a zase mi pište do komentářů, jaký další město máme navštívit, ta mapa je pořád ještě dost velká, ještě dost měst není objevených. A samozřejmě se těším na vaše komentáře, takže zase v nějakém dalším videu samozřejmě se na vás těším a mějte se pěkně, čau.